Jestli pak by někdo chtěl, aby se nám navrátila ta naše česká slavná kultura, aby se nám navrátilo to, o co jsme v posledních desetiletích přišli. Vždyť přece my, kteří tady žijeme, si tvoříme tento stát a my máme právo určovat, jaký ten stát bude. A musíme si uvědomit, že pokud budeme schopni se dát dohromady, tak můžeme dosáhnout té změny, aby se nám vrátila i ta kultura, aby se nám vrátila lepší životní úroveň a abychom nebyli na nějakém chvostu tady v Evropě, protože ty podmínky by u nás k tomu byly. A je to opravdu pouze na nás, kteří tady žijeme. A proto my se snažíme dávat dohromady, spojovat síly. A naším cílem je, abychom zde začali správně rozhodovat a tím, co nejlepším způsobem v náš prospěch. A proto tady máme projekt Otevřené demokracie, což znamená, že se opravdu všichni mohou nějakým způsobem, podle nějakých pravidel, podílet na tom rozhodování a na určování naší budoucnosti. A my se scházíme zatím ve skupině na Facebooku Česká naděje, takže kdo by měl zájem o tyto věci, tedy o návrat našeho češství a o zlepšení našeho života a o nastartování nějakého obrodného procesu v té pustině, kterou nám tady zřídili, tak je zván do této skupiny, kde postupně budeme dávat další a další informace a budeme říkat, co by se mělo dělat a jaké jsou možnosti. A pak už samozřejmě je to jenom na vás, ne na nás. My jenom můžeme říct, co je možné, ale to vše ostatní už není na nás, ale na všech, aby to pochopili a aby každý trošku přispěl. A pak je to možné.